a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji, usiluje. Dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji, uctivě, já bych vám chtěl ukázat, já jsem dal do aplikace Náš názor otázku, jestli by mělo, teda, že mělo by Česko poslat svoji raketu do vesmíru. Je to takový moje trauma z dětství, kdy já jsem vždycky chtěl, aby jsme byli jedna z těch mocností, která taky lítá do vesmíru. Měl jsem dokonce i koncept, že ten náš kosmodrom by byl v Šárce, aby to neměli kosmonauti daleko z města. Přitom tam je krajina a tak dále, ale nedopadlo to. A tak jsem položil tuhle otázku, 25% ano, 64% ne, 11% neví. A k tomu vám můžu říct ty parametry, které jsou zajímavé, že průměrný věk těch, co hlasovali, těm bylo 33 v průměru, hlasovalo 1200 lidí necelých, 27% muži, 20% ženy. Ale co je zajímavé, pro to lítání, teda takhle, proti lítání bylo 20% lidí, kteří jsou zaměstnaní, ale pro to lítání bylo 57% z nezaměstnaných. To znamená, to je zajímavý fenomén. Stejně tak, ten už tak zajímavý není, že pro lítání bylo 17% vysokoškoláků a proti 49% se základním, teda 49% se základním vzděláním, ty by byly pro lítání, čili 17 versus 49. Dá se říct, že nezaměstnaní a ti se základním vzděláním by letěli hned. To by nemuselo být špatný. No. A dokonce nejdřív jsem si myslel, že by tam mohly být pracovní příležitosti na tom kosmodromu. Ovšem představa, že by to byly hlavně nezaměstnaní a se základním vzděláním, to malinko zrušila. Takže, přátelé, zatím nepoletíme.